Dáme kostičku? Tak pojď. Tak ahoj, vítej u toho nového videa. Tohle už je nějaká doba, co jsem natáčela, takhle jenom jakože si dělám video, protože teď to jsou teda většinou vlogy ve vlogmasech, ale chtěla jsem sem zakomponovat i pár takových trošku jinakších videí, než jenom ty vlogy, protože ono jenom přece jenom, co pořád máte natáčet v těch vlozích. A tentokrát to budou teda tipy na dárky, jak pro ní nebo pro něj. Sepsala jsem si během několika týdnů věci, které bych třeba já chtěla dostat, nebo co třeba kupuju někomu. A myslím si, že by vám to mohlo pomoct nebo poradit v nějaký inspiraci, co někomu pořídit, protože přece jenom v dnešní době, myslím si, že hodně lidí má jakoby hodně věcí a občas máme problém někomu něco koupit. Jsou to teda spíš takové jakoby střední nebo nižší dárky, protože si myslím, že ty větší dárky si o ty lidi jakoby, nebo o ty větší dárky si ty lidi řeknou sami, nebo vám aspoň poradí, co by tak asi chtěli. Jenom se chci omluvit, jsem tu sama s tém, takže kdybyste ho slyšeli, tak jsem mu teď akorát dala kostičku, aby tady pořád teď po mně neskákal. A pustíme se teda do toho videa. Tak, já jsem si to teda rozdělila na holky a na kluky, takže první bych začala asi náma holkama. A jako první tu mám svíčky. To si myslím, že je věc, kterou milujeme všichni, jakoby co se týče holek. Takže mě vždycky potěší nějaká svíčka. A myslím si, že pak z toho máme všichni radost. Já teda hlavně mám ráda dárky, které využiju a zbytečně mi pak neleží doma. Jako další věc tu mám difuzér. To si myslím, že v dnešní době je velice oblíbená věc. Ať už vlastně je to ta, jak kdyby ta aromalampa, vlastně, do které si nalýváte ty olejčky, nebo po případě, jak si koupíte tu skleněnou lahvičku vlastně s těma dřívkama. A je to super věc, je to věc do domácnosti, pak vám to krásně doma voní. Samozřejmě zase k tomu difuzéru můžete rovnou překoupit nějaký olejčky, takže prostě máte najednou jakoby dva dárky, takže si myslím, že taky super věc. Nebo super tip. Jako další věc tu mám face roller nebo gušu. To si myslím, že je taky začala být takový jakoby wow. Já už mám teda jak face roller, tak gušu už mám doma a používám to docela pravidelně, i když na to občas zapomenu, na to nebo není čas, ale myslím si, že to je fajn věc, prostě jednou za čas si promasírovat obličejem, promasírovat si obličej tím. Takže si myslím, že pro nás, pro holky, je to taky super věc a dokážeme tím někoho potěšit. Jako další věc tu mám jakýkoliv věci do koupele, ať už je to třeba peeling nebo sůl do koupele. Já třeba mám teď tu epsomskou sůl a můžu fakt říct, že po ní vždycky jsem úplně jako vyřízená a fakt se mi mnohem líp usíná, protože to je vlastně na regeneraci svalů a tak jako celkově vás to pěkně uvolní, že pak jdete spát s takovým jako pocitem, že nemusíte na nic myslet. Knížka, pokud má vaše kamarádka, přítelkyně, nějakého oblíbeného autora, právě vyšla knížka, taky si myslím, že skvělá věc, jak někomu udělat radost. Pak tu mám jako další něco do domácnosti. To už je takový trošku možná pro někoho těžší, ale přece jenom zase říkám, může to být jakoby věc, kterou víte, že by ten člověk chtěl a bude se vám to hodit. Je to zase věc na delší dobu, není to jenom, že prostě za dva měsíce to vyhodíte, která se vám vlastně bude hodit celou dobu, protože přece jenom my trávíme v té kuchyni dost času a jakýkoliv pomocník nám určitě pomůže. Diář. Já myslím, že jsme všichni takový menší workoholici, nebo v dnešní době, nebo já furt říkám v dnešní době, ale přijde mi, že se ty diáře čím dál tím víc teď jakoby rozmohly, už z toho důvodu, že toho máme opravdu hodně, jsou věci, které zapomínáme, chceme si jakýmkoliv způsobem připomenout. Takže super věc. Já pravidelně třeba mýmu tátovi kupuju jeden typ diáře, už asi třeba 5 let a vím, že každý rok z něho bude mít radost. Je to trošku, ten, co kupuju já osobně, je jakoby v té dražší kategorii, není to diář za 200 korun, ale je to ten typ diáře, který on rád používá, má v něm všechny potřebné listy na to, aby si tam všechno dokázal dělat pracovně a on ty diáře si dokonce i třeba teuší. Já se fakt omlouvám, jestli to je slyšíte chrochtat, ale Teušku, dolů.
No, jsi hodný. Který třeba si i neschraňuje, ale schovává si je zpětně, protože tam má důležité informace. Takže si myslím, že nějaký pěkný diář určitě někomu udělá radost, když třeba i víte, kterou značku rád používá, tak ho tak můžete tím krásně předběhnout. Pak tu mám nějaký ten doplněk a tím jsou třeba rukavice nebo šála, protože si myslím, že to jsou věci, které si úplně sami jakoby nekupujeme, nebo občas na ně možná i zapomeneme a mít nějakou šálu nebo čepici doma navíc vůbec není na škodu. Nebo klidně i rukavice. Přece jenom to není tak těžký, si myslím, že koupit, protože to je prostě jenom one size, takže člověk má pak lepší odhadování vůči tomu, přece jenom kupovat někde oblečení někomu se úplně nemusí vyplatit, protože jak každá firma trošku jiná velikost, přece jenom nevíme třeba ten styl těch lidí, takže tohle si myslím, že je fajn takový jako doplněk, něco navíc a hlavně to užijete, protože prostě venku je zima. Pak tu mám elektroniku a je to teda Polaroid. Já ho teda mám, dostala jsem ho podle mě od Honzy minulý rok. Nepoužívám ho teda tak častěji, spíš to používám na nějaký akce. A zase k tomu můžete připojit vlastně ty filmy, doufám, že se tomu říkají filmy, vlastně tu krabičku s těma filmama a zase máte dva dárky. Máte dva dárky. A jako poslední tu mám Keep Cup. To je věc, kterou si přeju já letos k Vánocům, protože si každý ráno dělám kafe nebo čaj a Teuši, hele, v klidu, jo? Dáme pak zase něco dobrýho, jo? Dáme něco dobrýho? Takže teď sice nevím, kde jsem se úplně za to, ale chtěla jsem říct, že vlastně já si každý ráno udělám čaj nebo kafe a občas se mi nepovede to vypít, takže pak nemám moc do čeho si to dát, protože žádný termohrnek nemám. A mám jeden vybraný specifický, který bych chtěla, tak samozřejmě Honza o něm ví, tak jsem zvědavá, jestli ho letos dostanu. A jako úplně poslední věc, tu mám prostě nějakou kosmetiku. Nemyslím přímo kosmetiku třeba na obličej nebo tak něco, ale myslím, že třeba krém na ruce nebo nějaký sprcháč s krásnou vůní určitě dokáže někomu udělat radost, protože, jak jsem říkala na začátku, já mám ráda věci, které jsou užitečný a který člověk využije. Takže tady tyhle věci mě vždycky potěší, protože přece jenom vás pořád nebaví to nakupovat a když to pak máte doma, tak máte akorát zásoby. Tak, to by bylo pro holky. A co tu mám pro kluky? Vlastně i nějaký ty věci, co jsem vám zmínila už v té první části, tak určitě můžete využít i co se týče vašich partnerů nebo kamarádů. Klidně i tatínků nebo dědečků, ale přímo jakoby specificky pro kluky, to si myslím, že úplně nemusí být pro všechny holky, tak tu mám teda sluchátka a myslím tím teda bezdrátový sluchátka na nějaký to jejich hraní. Já vím, že to nevidíme úplně rádi, když hrajou, ale co si budeme povídat jednou za čas, když o nich nevíme nějakou tu hoďku, tak nám to moc nevadí. Jako další věc tu mám krokoměr a Honza ho měl, teď má teda ty chytrý hodinky, ale krokoměr měl a vím, že vždycky úplně mi říkal večer, no, já jsem dneska nachodil tolik kroků, takže myslím, že tohle je věc, která je jakoby fascinuje tím, že vlastně jim cokoliv měří, že ať už je to tep, nebo myslím, že i hladina spánku, ty kroky, myslím, že chodil s tím i běhat, takže pak věděl i kolik naběhal, takže super věc, myslím, že to nestojí tolik peněz a je to věc, která jim vydrží. Pak tu mám barevné ponožky, to je taková klasika, prostě když nevíte, co koupit, tak koupíte vždycky barevné ponožky, ať už je to značka, myslím, že to je Dědoles, nebo teď jsou ty Fusaklé, nebo Happy Socks, takže si myslím, že nějaký pěkný barevné ponožky, jim se to pěkně hodí do těch jakýkoliv bod, přijde mi to u nich úplně normální, není to, co by vypadalo u nich jakoby zvláštně. Pak tu mám věc, kterou teda teď používám já, ale Honza mi ji ukradl. A jsou to teda ty brýle s tím modrým sklem. A je to vlastně proti tomu modrému záření, nebo jakoby proti těm vlnám. Já se v tom úplně moc nevyznám, ale nosím je, snažím se pravidelně nosit teda hlavně na stříhání videí. Do práce většinou na ně zapomenu, ale na to stříhání mi tady leží doma, takže pokud mi nebere Honza, tak je používám já, ale myslím si, že to je super věc. Taková něco navíc. A jako poslední věc, co tu mám, to se týče kluků, tak tu mám nějakou kosmetiku a to je úplně přesně ideál
na to jim to koupit, protože mi přijde, že oni jsou takový, no, já to nepotřebuju. Ale když to pak mají, tak to rádi používají. A Honzo je tím důkazem, protože jsem mu kupovala kosmetiku, já teda podle mě, myslím, že 2 roky zpátky od Rituals. Kupovala jsem mu nějakou takovou tu dárkovou sadu a všechno to pěkně používal. Myslím, že kromě tělovýho mlíka, to si myslím, že úplně není věc, co by úplně oni pravidelně používali. Ale co by úplně oni používali, ale no, ty jsi chtěl nahoru. Ale myslím si, že to je fajn. Jelení lůj, vždycky ho po mně chce. Takže takové ty věci, které vlastně oni si sami nekoupí, protože si myslí, že je to hloupý, ale pak to nakonec rádi využijou. No, Teušku. A vzhledem tomu, že to už mi tady kňučí, tak doufám, že jste půlku videa neslyšeli jenom jeho. Tak doufám, že jsem vám s těma tipama tak jako nějak pomohla. Po případě klidně mi dejte i vy tipy do komentářů, co kupujete, nebo máte nějaký tipy na to, co koupit. A my se tady s váma s Teušem rozloučíme, viď? A uvidíme se zase zítra.